a obávám se, že do té doby, než umřu, tak to asi nezjistím. Mm-hmm. Že to je asi to jiná, co se přišla. To nezní moc učeně. Ale většině jako věřím tomu, že o smrti duše žije dál. A způsob katolickém vše mě prostě nepomáhá. To pro mě meditace. Ty věci, které se tam říkají, tak jsou pro mě jako mantra. Protože jsem studovala Větky Svobodové, tak to mou tvorbu ovlivnilo úplně zásadně, protože hrozně obdivuju tvorbu Větky Svobodové a v podstatě to, že jsem se do toho ateliéru přihlásila, byla spíš náhoda. Já jsem dneska chtěla malovat a pak najednou jsem ten jeden rok nastoupila do práce do Národního divadla a nějak prostě nebyl čas na to malování, takže všechno zůstávalo ve skicách. Takže jsem to potom zbalila, dala jsem pro desek a šla jsem na udělat na ty zkoušky Dítce Svobodové a prostě z té kresby jsem zůstala úplně pav, tak jak ona ji podávala a prostě úplně jsem se to zamilovala, tak jsem se v tom našla, od té doby kreslím a snažím se být jejím žákem důstojným. Ona pro mě byla základní převra, to jo. A je pořád. A hlavně skoro všechno, co mi v životě předpověděla, se stalo. Jakýkoliv vývoj prostě té mojí tvorby, o které bych mluvila, tak se stalo, takže asi to tak mělo prostě být, no. A co se týká Španělska, tak do Španělska jsem odešla za manželem a to studium, to byla spíš taková doplňková činnost k té roli manželky, protože jsem tam opravdu neměla moc práce a věděla jsem, že to nebude na dlouhou dobu, že tam vlastně zůstaneme jenom rok. Tak jsem si chtěla trošku užít toho, že prostě jsem skončila tu akademii a že mám teda rok na to, abych pracovala. Ale byla to velká izolace, samozřejmě jsem tam nikoho neznala, nikoho ze španělského uměleckého života, můj manžel nemá s uměním vůbec nic společného. A tak jsem se přihlásila na ten doktorát, vlastně umění, hudba a výtvarné umění, dějiny hudby a výtvarného umění. A vzali mě, tak jsem začala dojíždět do Bilba. Ale v podstatě to bylo v hrozně blbé době, protože v Španělsku tenkrát řádila ETA. To Baskicko bylo od Kastilie hodně odříznuté a skoro všichni na té škole mluvili euskera. Ta škola, ten nacionalismus prostě baskický, jako byl tenkrát hodně na vzestupu a vlastně všechny koncerty, kulturní akce, výstavy, to všechno bylo veškeré PR toho bylo v euskera, lidi mezi sebou mluvili v euskera, se mnou teda mluvili kastilsky, ale ne, že by jim to dělalo problémy, ale prostě stejně jsem nerozuměla půlce věcí, které tam říkali, no, na té univerzitě, ale o hodiny samozřejmě probíhaly v kastilštině. Tím, že jsem tam s nima vlastně nespala, nebyla jsem tam s nima denodenně, tak stejně to bylo, nebylo to úplně šťastné. No. Ta zkušenost nebyla špatná, ale ani nebyla nějak zvlášť přínosná pro mou tvorbu, teda si myslím, že ne. Myslím si, že pro mou tvorbu bylo daleko zásadnější to odtržení, že vlastně hned po diplomce jsem se úplně odtrhla od akademie, že vlastně jsme všichni byli celou dobu zvyklí, že s někým ty práce konzultovat, nebo že o tom s někým mluvíte, ať jsou to prostě kolegové, kámoši, učitelé, a teď najednou jsem odešla vlastně do úplné izolace, jsem se prostě ocitla ve čtyřpokojovém bytě. Ještě navíc jsme měnili místo, protože muž je z Madridu, ale vlastně dokončoval univerzitu v Santanderu, což je na severu Španělska, takže ani on, ani já jsme tam nikoho neznali. Takže spíš to, jak jsem najednou byla jako uvnitř. Nikdy jsem si nemyslela, že budu dělat figuru. Vždycky mě oslovovali spíš jako věci, osobní věci, nebo věci, kusy nábytku, náclony a tady tyhle ty věci denní potřeby, které se nějakým způsobem mění, když jako nějaký readymade prostě zůstávali v pokoji sami. A k tomuhle jsem došla, když jsem se já sama stala takovým jako objektem, který se den ode dne měnil. A to byl vlastně asi v mojí práci takový ten zlomový cyklus jeden rok, kdy jsem procházela chemoterapií. A vlastně jak jsem se postupně měnila fyzicky, tak jsem na sebe nějakým způsobem reagovala. Že
Nemyslím si, že mě něco trápilo, nesnažila jsem se z ničeho vykreslit, co bych vyloženě neřekla. Spíš jak jsem se na sebe koukala, tak jsem si říkala, tak zkusím prostě se nakreslit a uvidím, co uvidím s ním, jaká jako, pro sebe cizinkou. Tak jsem s tím začala pracovat, ale v podstatě ten cyklus jeden rok, to byl jediný cyklus, který byl osobní, jako namířený ke mně jako modelu, ke mně jako člověku, že jsem říkala něco o sobě. Ten zbytek, to, že se kreslím sama sebe, tak to je jen tím, že potřebuju model. Potřebuju model, který udělá prostě přesně to, co chci, protože ty moje věci jsou hodně závislé na gestice, výrazu. A prostě já vím, co chci. Takže používám sebe. A tak ta nepravidelnost toho kreslení, ta nepravidelnost toho, kdy můžu a nemůžu pracovat, vlastně pro mě je nejpraktičtější používat sebe jako model. Ale to ještě neznamená, že se mi to musí podobat, nebo že to musím být já. Ale takhle jsem se dostala k Buře. Takže ty používáš fotografii? Já používám fotografii a zrcadlo. Já se fotím. U toho nikdo není. Když se nebo někdy u toho jsou členové mojí rodiny, strašně to pobaví vždycky. Ale používám fotografii, kterou já sama si udělám. Udělám si ji vždycky, já nevím, třeba 20, 30 a pak si to prostě pustím na počítači a dívám se na to a pak prostě říkám, tady to je. Tak to tady je to, co chci. Přesně ten moment, ten výraz, to prostě, tak to si vytáhnu a pak pracuju s tou fotkou a samozřejmě pak se u toho i na sebe dívám, když potřebuju dostat do toho něco, potřebuju se dívat na skutečnou věc. No. Ale to zase je něco, co třeba mi říkala Jitka Svobodová a v tomhle to měla třeba úplně pravdu, když říkala, že když kreslíte mraky, tak myslete na mraky. A pak to půjde, že to bude mít nějakou hloubku. Že když podle mě je to pravda, že když něco kreslíte a myslíte na tu věc, na kterou kreslíte, tak ta věc se tam objeví. Opravdu, že to musí být spojené s tím, že nemůžete to dělat mechanicky. Něco vykreslovat nebo vyplňovat. Musíte, když kreslím mraky, musím cítit mraky. Když kreslím prostor, musím cítit prostor. Když kreslím pleť, tak musím cítit pleť. A když prostě kreslím nohy, tak musím cítit, jak jsou spocený nebo smrděj. Prostě tou věcí musí být člověk. Nemusí být na tu věc napojený. Co se ženy umělkyně týče, tak si myslím, že co se týká mojí tvorby, je to jenom holý fakt. A taky bych chtěla, aby to tak zůstalo. Chtěla bych, aby ty díla byly genderově neutrální. Ale co se týká mojej zkušenosti s postkonceptuální antikoncepcí, tak mojí velmi pozitivní zkušenosti s postkonceptuální antikoncepcí, tak já jsem strašně ráda, že ten projekt vznikl. Jsem strašně ráda, že ten projekt vznikl proto, protože jsme měli vlastně, teď počítám, čtyři reprízy. Jeden projekt byl čtyřikrát vystaven a ty lidi, kteří vlastně jsou jako hlavními hrdiny toho projektu, Petr Vaňou, Zdena Saháňková a Míša Maupicová, tak jsou mi přátelé, je to vždycky strašně jako skvělé, když někam jedeme a můžeme tam spolu vystavovat. Já si myslím, že ty věci se vždycky vyvíjí, zůstává název, mění se vlastně ty díla, které vystavujeme. A hlavně jsem strašně ráda, je to vlastně ten projekt celý vzešel z hlavy Míši Maupicové, která vlastně oslovila Petra Vaňouse, jestli by nenapsal nějaký projekt pro mě a pro ní. A Petr řekl, že by to chtěl ještě někoho třetího a že si myslí, že Danu. Takže já jsem se do té doby Danu neznala, strašně nás to zblížilo a jsem teda ráda, že jsem tím získala takhle vzácnou přítelkyni. A hlavně Míša už tady s náma není, takže Míša zemřela za to 2 roky. A prostě takhle tam pořád nějak s náma je, no, na té výstavě. A co se týká té ženy umělkyně? Spíš si myslím, že to ovlivňuje život té ženy umělkyně. A prostě si myslím, že ženy umělkyně to mají těžší. Opravdu si myslím, že je to náročné to dát dohromady všechno. Jako ty zvlášť, když chodí do práce. Dát dohromady práci, dát dohromady dětská, dát dohromady prostě to, co nám osud nadělil, jakože máme dávat dohromady, ono toho je požehnaně. A plus teda ještě aktivně pracovat,
Ale hlavně si myslím, že důležité je nepřestat pracovat. Že takové je to, jako když se vám narodí malé děti a říkáte si, no teď to opravdu nejde, ale až ty děti trochu vyrostou, tak zase začnu. Já si myslím, že nezačnete. Že prostě vždycky musíte trochu pracovat. A je to něco, co zůstává jenom a výhradně vám. Děti odrostou, manžel uteče, to vám jí domluvá. To je prostě vaše, to je váš smysl života. To je prostě komnata, do které prostě, kde se cítíte bezpečí. Simulace je docela pěkná hereze. To se ani nedá označit za laskavý sarkazmus. Ale spíš si myslím, že do toho cyklu simulace se ani tak neprolíná jako římskokatolická víra, jako spíš to, jak jsem vnímala nebe, peklo, ráj, když jsem byla malá, a jak vlastně vnímám nebe, peklo, ráj teď, jako se vlastně mezi tím změnilo, a že vlastně některé věci jsou dodnes prostě stejně jako nevyslovené, nevysvětlené. Nikdo vlastně neví, jak to bude. A tam se teda asi dostávám k tomu sarkazmu spíš díky tomu římskému katolictví, že jsem byla, když jsem do těch kostelů chodila jsem na ty mše, tak vlastně u nás je opravdu strašně moc kostelů barokních. Maroko se vyznačuje tím, že vždycky, když řekne vyrval mu srdce z těla, tak opravdu tam stojí člověk a prostě má tam to srdce v ruce a vedle toho je prostě člověk s obnaženou hrudí, která svítí a prostě má vyrvané to srdce z těla. Když prostě popisuje nějaké zázraky, tak je popisuje naprosto konkrétně, všechno tam prostě nakreslí a to mě jako dítě fascinovalo, fascinuje mě to dodnes. A vlastně pořád se to v té římskokatolickém náboženství se to pořád objevuje, jo? Jak budeme prostě vzkříšení s tělem. A to vyvolává jisté jako veselé představy. Třeba, ale k tomu cyklu jsem se vlastně dostala tak, že jsem byla požádána o to, abych nakreslila křížovou cestu pro jeden kostel. A to jsem toho nebyla schopná. Já jsem si vlastně lámala hlavu s tou křížovou cestou a pořád se mi tam vlastně vraceli pro tyhle ty obrazy. Vlastně místo utrpení se mi tam vlastně dostával humor. A já jsem si uvědomila, že toho nejsem schopná, že prostě to dotáží mě tak. No. Tak jak jsem to udělala. A kolem vlastně ty svatozáře a ty záře, že jo, to je, už jenom vlastně ta svatozář je úžasná věc. A třeba když jsem v práci, jsem v Colorado Mansfieldském paláci, vlastně naproti se dívám na kostel svatého Salvadora, tak mě vlastně ukouzluje to, jak vlastně ti suchaři dřív dělali ty svatozáře, že to je vlastně talířek na tyčce, kdy mě jsou zavodnutý do hlavy ty sochy. Tak vlastně něco mezi tím je to, co mě na tom zaujalo. Něco mezi tou duchovní stránkou toho nebevzetí, to já v žádném případě nespochybnuju. To nemá být ironie vůči římským katolíkům, nebo vůči náboženství, nebo ironie vůči Bohu v žádném případě. A tím zobrazením, jde spíš o to zobrazení, jakým způsobem prostě zobrazujeme ten přechod. V tom je možná ta ironie.